Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v F1 za Tatra F1 tým a vítám vás po úplně 3 závody před koncem této šílené čtvrté sezóny. Vyrovnané, plné překvapení, zajímavých situací, velice náročné a stejné budou pravděpodobně i zbývající 3 závody. První na řadě je velká cena Brazílie na okruhu v São Paulo a tam to v minulosti bývalo také docela drastické a nervózní a dramatické, tak uvidíme, co nás čeká nyní. Já vás tady všechny vítám, bohužel určitě ještě máte v živé paměti minulý závod, který bohužel nedopadl podle našich představ a po technické poruše jsem nedokončil ani já, ani můj týmový kolega, takže obou šampionátech velká rána. Naštěstí v šampionátu jezdců ještě držím první místo. V poháru konstruktérů se tam ale vytvořila už trošku propast. Ano, řekněme tomu propast. A budeme mít co dělat, pokud chceme ještě ten pohár konstruktérů Alfie vzít. Moc jiných týmů tu šanci na pohár konstruktérů už tuto chvíli nemá. I když mezi jezdci tam je to hodně vyrovnané a o ten titul si může říct celá řádka jezdců, pojďme se na to blíže podívat. Ještě než se na to ale podíváme, tak vám předem děkuji za pozornost. Pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like. Díky moc každému a pojďme dále. Tady máte tedy rekapitulaci, jak nám to tady vypadá v tom celkovém pořadí. A jak vidíte, 202 bodů, první místo. Za mnou ale těsně Ailot, 7 bodů ztráty, potom Latifi kousek pod ním. Schumacher o další 3 bodíky méně. Gasly ještě je relativně na dosah, ale už by asi potřeboval velkou porci štěstí, aby mu to mělo klapnout. Takže realisticky asi já, Ailot, Latifi, Schumacher to vypadá na bitvu mezi námi čtyřmi. V poháru konstruktérů ale tam může ta ztráta trošičku větší. Alfa Romeo na čele atakuje 400 bodovou hranici. My je trošku ztrácíme, ale máme zase celkem náskok na třetím Ferrari, takže uvidíme. Tamto ale o to třetí místo bude ještě tuhá bitva. Ferrari, Audi, McLaren, pár bodíků mezi nimi. Mercedes už ztrácí více, no a Alpine jeden jediný bodík. No a tady ještě zbytek toho jezdeckého šampionátu. Se mohli pokochat také tímto pohledem, protože je to tam vyrovnané téměř od hora až dolů, takže uvidíme. Jsem zvědav, jak to bude vyřešeno, protože ten problém, který jsme měli v minulém závodě, byla převodovka, která nám kiksla, byla to z brusu nová převodovka. A já tady nemám možnost prostě nasadit novou, prostě nemůžu nasadit novou a automaticky mi to hra přehodila zpátky na tu druhou, kdy jsme splnili 6 závodů a má opotřebení na 50% a potom jsme odemkli tu třetí, kde byla situace podobná a odemkli jsme čtvrtou, která nám teď ale kiksla a nemám možnost odemknout novou, ať už s penalizací nebo bez penalizace. Ani s penalizací nemám možnost získat novou, že tam prostě už není ta šipka, normálně byste tam měli šipku doprava a posunout se k nové součásti, takže nevím upřímně, co bude následovat. Protože To bude asi průser. No uvidíme, možná, že až odcestujeme do Brazílie, že se to tam nějak objeví, ta možnost té změny. Takže nechejme se překvapit. No a vida. Tak pozor. Po hodně dlouhé době tady máme návrat deště, a to dost brutálního deště. Nicméně to vypadá, že pouze na tréninky. A kvalifikace a závod by měly být bez deště. No ale mě především zajímá, jestli budeme něco moci provést tou převodovkou, potažmo, co. Tak na to, že tam bylo v té předpovědi ukázáno, že v kvalifikaci i v závodě bude slunečno, tak tady nám Jeff pro změnu hlásá, že bude zataženo v podstatě celou dobu. Šance na déšť nízká, akorát v závěru kvalifikace 26%, to už je takové trošku vyšší, jinak by asi pršet nemělo, ale jako... Slunečno to nevypadá. Tak dámy a pánové, máme za sebou 2 tréninky ze 3 a vzpomněl jsem si na tu převodovku. A je tady už tady možnost si dát novou, nicméně je to ale i včetně penalizace. Bohužel tady prostě není uvedeno, jaká je ta penalizace. To prostě nepochopím, proč tam není
jasně napsáno. Ne každý tohle z hlavy zná, pamatuje si to. A těch penalizací je vícero a různé penalizace jsou za součástky motoru, jiné za převodovku. Takže nevím, proč to tady jednoduše prostě neuvedou. Jo, dostanete penalizaci, vole, 10 míst nebo XY míst. Takže takhle prostě nevím, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Pokud bych to neudělal, pojedeme tady na této a na těch 50% už může dojít k nějakým problémům během těch závodů. Může a nemusí samozřejmě. Teď je to prostě, obě varianty jsou špatné v podstatě, jo? Protože v takovéhle klíčové fázi sezóny dostat nějakou penalizaci brutální a propadnout se hodně dolů, špatné. Ale zase riskovat s tou už předchozí převodovkou, že dojde k nějakým problémům během závodu, špatné. Takže opravdu nám to pořádně způsobilo problémy, ta porucha té převodovky, a bude se to s námi vlez až do konce sezóny, tak uvidíme, ještě to promyslím. A jde se na to, dámy a pánové. Temná mračna se nahnala nad okruh, zatím z nich ale nic nekáplo a doufejme, že ani nekápne, mělo by to zůstat tak, jak to je. Rozhodl jsem se pokračovat s tou předchozí převodovkou, nenasadit s penalizací novou. Teoreticky bych se mohl ještě rozhodnout podle toho, jak dopadne kvalifikace. Kdybych se kvalifikoval nějak špatně, mohl bych si tu penalizaci dát a tu novou převodovku odemknout. Když nejsem si jistý, jestli už jakoby po kvalifikaci ta možnost nasadit novou převodovku bude. Uvidíme, jak se to vyvrbí, pojďme zvládnout Q1 nejprve. DRS rozkopeno, řítíme se do cíle, mega vyrovnané to je. A zařadím se na první místo těsně před Schumachera. Tak mi to pod frašumy ještě vrátil a dokázal se vyšvihnout zpět na první místo pro mě, ale velice solidní druhé místo ze mnou Leclerc a obě Alfy, Mazepin, Russell, Bottas, Norris 14. Hlavně, že postupuje, kdo ale nepostupuje je Giotto, Giovinazzi, Verstappen, Lundgaard, Perez, Ocon, kde je Bottas je 8, to je solidní, wow. Guanyu Zhou 666 za vítězným Schumacherem pouze, a to je 16. Ale je to krátká trať, i tak je to ale krása vidět takovéto rozdíly miniaturní. Bude to boj, pojďme na Q2. Pojďme. První místo, opět. O neskutečně miniaturní rozdíl, Bottas třetí. Já už vážně nevím. Já už opravdu nevím. Ta sezona už je skoro u konce. Já už jsem si říkal, že už mě prostě nemá co překvapit, ale Bottas s Mercedesem, který se trápí teďka x závodu, jezdí čeho nic k Q2 první. Před Gaslym, mnou a Schumacherem. Norris se také zlepšil a šesté místo a postup do Q3. Bottas první, zatímco Hamilton vypadl už. Hamilton byl v Q2, ale skončil 15. Jako je to jenom 6 desetin rozdílu mezi ním a jeho týmovým kolegou, ale přesto je to rozdíl první, 16. místo. Takže to je masakr. Bottas tam dokázal nadposkládat nějaké šílené kolo a vyneslo mu to Q3, což je pro Mercedes asi možná po delší době poprvé. Upřímně si nejsem jistý. Každopádně obě Alfy tu jsou také. Uvidíme, co v Q3. Tam se bude rozhodovat. Welcome along then to the place where heroes and history are made. It's where the 2008 title was decided in the final corner. And it's the place, a year later, that Jenson Button stormed through from 14th on the grid to claim his one and only driver's championship. It's Interlagos, and it's time for the Brazilian Grand Prix. It's an unusual anti-clockwise race here at Interlagos, where the Sao Paulo locals are packed into the grandstands at each of the 15 corners around this classic 2.7-mile circuit. Two very fast sections bookend the famous and highly technical sections. Tak dámy a pánové, velká cena Brazílie za malou chvíli začne.
Přinese nám počasí nějaké překvapení, protože v kvalifikaci, respektive v její třetí části, nám drobné překvapení počasí představilo. V úplném závěru kvalifikace začalo mírně pršet a většinou ty časy, které se zlepšují v úplném závěru kvalifikace, nyní k tomu nenastalo. A i to mi trošičku pomohlo k solidnímu kvalifikačnímu výsledku, ale teď se podívejme, jak to bude vypadat na startovním roštu i včetně nějakých penalizací. První řada. Já jsem první! Schumacher má penalizaci, Schumacher totiž měl pole position v kvalifikaci, ale nikde ho tady nemáme. Bottas třetí, Aylot, Latifi čtvrté, páté místo, za nimi Stroll. Norris penalizaci nemá, takže sedmé místo. Alfa Tauri a Schumi, tedy desátá příčka. No, pořád. Pořád to je dost vysoko, abychom se ho museli obávat. Mazepin 15. pouze. Ten to má taky jak na houpačce, ty jeho výkony. No, Verstappen poslední místo. Já jsem měl štěstí, protože já jsem sice k prvnímu pokusu vyjel trošku později než ostatní, ale druhý pokus jsem měl zase rychleji než ostatní a stihl jsem to ještě za sucha a ostatní už potom dojížděli úplně jakoby na konci, kdy už mírně pršelo a už většina z nich ty časy nevylepšila, jinak si myslím, že bych se možná trošku propadl, ale nejenom, že jsem se nepropadl, ale ještě jsem se posunul kupředu, protože Schumacher z prvního místa penalizován a tak startuju z prvního místa, sice v té pravé stopě, což nevím, jestli bude úplně výhodnější, ale uvidíme. Co se strategie týče, tak jak nám to tady vypadá? Jednozastávková strategie, červená, žlutá. Ponecháme to tak a uvidíme. Tak dámy a pánové, tohle by mohlo být zajímavé. Snad nám auto vydrží do cíle tentokrát. Držte palce a jdeme na to. Červená světla se rozsvěcují. Vše je připraveno, za malou chvíli budeme startovat. A je to tady, závod byl zahájen, vyrážíme kupředu. Gasly tam trošku zaspal na startu a bude toho chtít využít Callum Aylot. Tam pokusím udržet, teďka tady budu mít výhodnější pozici. A jsem první. Výtečně, ale co je špatné, že Aylot se probil kupředu. Teďka bude chtít utočit, budu mít baterii, budu se ho snažit držet za sebou. Ale asi to tam bude chtít poslat. Stále jsme vedle sebe a Aylot se přes tu levou stranu dostal kupředu, tady to Gasly ještě poslal na brzdy, ale pozici bych si měl uhlídat a teďka jsem tady málem vpálil do Aylota, snažil jsem se jít trošku později na brzdy. Gasly stále útočí a jsou to žluté vlajky někde, toho jsme svědky v poslední době velice často, v těch prvních kolech se to tam mele, hlava nehlava, Norris je osmý. Latifi šestý, my potřebujeme Norrise, aby zabral. A hlavně se držet Aylota. Schumacher tedy deváté místo, takže už získal po startu jednu pozici, uvidíme, jak to bude strategicky. Tady bych možná mohl zaútočit s pomocí baterie a slipstreamu, který Aylot mít nebude, půjde do defenzívy. Měl takovou neutrální stopu. Dobře si to tam pohlídal. Gasly by to tam mohl se Strollem a Bottasem trošku špuntovat. Myslím si, že koho bychom se mohli obávat je až potom šestý Latifi. Ale než on se prokličkuje přes ty jezdce před ním. Nechci to zakřiknout, ale myslím si, že Bottas, ať se mu ta kvalifikace podařila jak chce, tak nevím, jestli ten Mercedes bude mít závodní tempo na to, aby se tady dokázal udržet nějak vepředu. Ale klíčové je, že se dokážu zatím Aylota držet a že mi nějak nezdrhá. Ale ani my nějak zbytku neujíždíme. Nevím, jestli ty žluté vlajky poznamenaly. Ne. Pitstop tam asi žádný nebyl, ale tady teďka chyba. A toho bude chtít využít Aylot a také Gasly, který už se tady dostává přede mě i z baterií. Nebudu mít dostatečnou rychlost. Teď bohužel, ale... Ale ano, nakonec ten top speed budu mít lepší. Gasly ale přebral nejrychlejší kolo závodu. Ještě se tam snažil, mi to tam nacpat a Aylot nám zdrhá a zdrhl nám z DRS dosahu a teďka ještě DRS máme v detekční zóně, jsem byl
pod vteřinu. Gasly nebude moci zaútočit. A to je klíčové, klíčové, klíčové. Protože pokud by pokračoval můj souboj s Gaslym a já už tady neměl to DRS-ko, tak Aylot je pryč. Chtěl jsem doříct tu myšlenku, že i když tam byly žluté vlajky, tak to vypadá, že se to obešlo bez nějakých vážnějších problémů, že tam nikdo nebyl v boxech něco opravovat. Potřebuju se za každou cenu dostat před Aylota. To je teďka jednoznačný terč a cíl pro tento závod. A také doufat, že Norris půjde ještě vzhůru nějaké ty pozice. A hlavně ať oba dojedeme závod a nemáme žádné poruchy. DRS-ko aktivováno, budeme vyjíždět do čtvrtého kola. A tady zatím ještě ne na útok. Stroll se dostal před Bottase. Dalo se to asi čekat. A myslím si, že Latifi asi s ním také nebude mít dlouho nějaký problém, ale uvidíme. DRS vláček zatím aktivní. Nikdo se teď nedokáže nějak prokousávat kupředu, alespoň co jsem tak pozoroval na časomíře, i když teď pozor, ani jsem to nedořekl, Schumacher předjíždí Norrise, to je špatné. Já stále za Aylotem, Gasly kousek za mnou. Tady teďka, v téhle pomalé technické sekci, mám navrch nad Aylotem. Tady mu ta Alfa nedrží tolik jako mě. V těch rychlejších pasážích zase trošku Aylot poodjíždí. Gasly se drží, Bottas se drží před Latifim. To bych čekal, že už půjde před něj. No a jak vidíte, ty rozestupy všechno pod vteřinu, takže všichni mají DRS, i když potom je tam nějaká velká díra až vzadu. To je Perez, myslím, který tam vede tu další skupinku. Já jsem tady měl teďka slušnou rychlost, ale Aylot si to dobře pohlídal a vnějškem jsem tam neměl jak zaútočit. Teď jsem ale blízko a mohl bych tady v té druhé DRS zóně se pokusit o nějaký útok. Když ona je kratěvčka, musíte tady být hodně blízko, tady to nepůjde. Tady to nepůjde, opatrně ale. Jsem mu stále nalepený na kufru, ale zatím nic z toho. Další DRS zóna a tady asi vidíte, proč tam Perez vytvořil jakoby takovou tu pomalejší skupinku. I když už ti jezdci se pomalu před něj dostávají a budou se snažit dotáhnout tu skupinu hlavní. Perez totiž jako jediný ze všech startuje na žlutých pneumatikách. Jinak všichni ostatní zvolili, nebo museli zvolit podle účasti v kvalifikaci červené. My tady máme hlášenou nějakou změnu strategie. Norris se mezi tím propadl na 10. místo, to je špatné. Dobré, ale že Schumacher zatím nestoupá dále vzhůru. Stále tady osmý. Pojďme se podívat na tu strategii. Ponechám to zatím tak a Gasly je teďka hodně blízko, ten se pokusí asi o nějaký útok. Já si to pohlídám tady z té, řekněme, vnitřní střední strany. Já jsem tam byl trošku dlouhý. Tady jsem to trošku podělal. Gasly ale nemohl zaútočit. No tak čekal jsem, že s Aylotem ujedeme, ale Gasly se drží. Ten, pokud si má udržet nějaké naděje na ten mistrovský titul, tak potřebuje, aby mu ten závod tady vyšel velice dobře. A zatím to má rozjeto dobře. Ajajajajajajajaj, opět špatná brzda z mé strany. 9 kol za námi, utíká to velice rychle. Teď to bychom měli mít naplánovaný. Ty vole, co dělám? Co teď dělám? Hrozitánské kolo. To je neuvěřitelné, co se to děje? Co se to děje? Já nemůžu vůbec brzdit. Tady si mě Gasly stupne jako malinu a využije toho i Stroll a hlavně Aylot, který zdrhne a dostane se do obrovského trháku. Stroll tady útočí také.
Já tady budu mít se sebou Gaslyho, takže budu mít tu obranu komplikovanější. Ne, Stroll už se zařadil. Pneumatiky ještě nemůžu být zničené. Prostě pouze asi chyby. Já se potřebuji dostat před Gaslyho. A nebo musím doufat, že Gasly pojede dost rychle, aby Ailota docvakl. Já myslím, že i Gasly má solidní tempo tady v tomhle technickém úseku, že tam na mě dost tlačil. A že Ailota asi docvakneme. Snad budeme v DRS dosahu. Vypadá to, že bychom měli být. Jdeme na to, já DRS mít určitě budu, jestli Gasly. Vypadá to, že ne, bohužel. Nebo pro mě je to možná dobře, pokud bych se přes něj dokázal dostat. Útok se povedl, tady mi ho bude moci asi vrátit, protože jsem bez DRSka a podívejte se, Ailot ujíždí. Využívá těch našich soubojů. Nechal jsem mu tam místa. Nikde jsem ho nesundal. Norris ale je sundávan. A pořád se propadá nížej, že už je mimo body do konce 12. To je neuvěřitelné. Tak nejenom já jsem teď měl velice špatný úsek, kdy jsem nejel moc dobře. Naštěstí jsem se dostal zpět před Gaslyho a věřím, že Ailota dokážu docvaknout. Moc nechybí a budeme v DRS dosahu. A bitva bude pokračovat. My máme tedy plánovaný pitstop na 15. kolo, kdybychom měli přezout na tu žlutou sadu. Tentokrát tady bez DRSka. Ještě kousek. No a pozor! Gasly už za mnou není, vůbec jsem si toho nevšiml. Tady už máme první předčasné pitstopy, několik jezdců zamířilo do boxu. To je hodně velký Andrka. A Gasly nazvou červenou, jestli vidím dobře. Tak, dvouzástavková strategie. A vypadá to, že všichni, kteří jeli s ním do boxu, nazvali červenou. I Latifi. To by mohlo být dobré nebo špatné a do boxu míří z prvního místa i Ailot a toho budeme sledovat. Protože toho teoreticky bude muset pokrýt. Jakou strategii bude mít. A jaké pneu nazuje, to uvidíme, ale vypadá to, že když je jenom okolo později než ostatní, takže to bude asi také. Červená sada, další. Leclerc také v boxech. 14. kolo a blíží se kolo 15. Nakonec jsem se rozhodl, že se budeme držet té naší strategie, do zjezdců tedy přezulo na červené a pojedou na dva pitstopy. A my v tomto kole přezujeme na žluté, někteří tam jsou na žlutých, někteří na bílých, někteří na červených. To bude strategický masakr. Důležité bude také ještě Schumacher, jak na tom bude on a jaké pneu nazuje. Já si myslím, že nazuje bílé v téhle fázi. Tak jako někteří jezdci. No a nevím, jestli ještě někdo, pár jezdců tam je společně se mnou na té strategii, kteří ještě do boxu nezajeli z těch červených přezouvat. Plus Perez samozřejmě, který jede na žlutých a ten ještě dlouho asi stavět nebude. Pneumatiky jsou zatím celkem v pohodě, takže si myslím, že s tou naší strategií by snad neměl být problém. I kdyby to v závěru bylo trošku komplikovanější, hromada jezdců na bílých pneumatikách, ty vole. Já myslím, že to zvládnem na žlutých, pojďme do boxu. Tohle bude zajímavý chaos a myšmaš strategický. Pojďme na to. Uvidíme. Možná, že nějakou tu příčku ztratíme, protože to tam bylo hodně vyrovnané a undercut samozřejmě jim umožní. Pokud se nikde nestekli v provozu na trati nebo nějakými souboji, tak jim umožní na těch čerstvých pneumatikách zajet nějaké to kolo nebo více rychleji. Solidní pitstop,
2,5. Aston Martin je první, druhé místo, stále do boxu ještě nezajeli. A pokračují ve vedení před Gaslym, který se propracoval po pitstopech na první místo. Já tady vynořuji na pozici 12. A tady je Russell. Ještě to tam udržím. No, tak to je zajímavé teďka. Tady jsme se objevili v takovém velkém chumlu jezdců. Velice rozdílné strategie, rozdílné pneumatiky. Schumacher, Bottas. Schumacher je taky na bílých. Takže ten už také do boxu nepojede. Zatímco Tsunoda, Latifi, Aylot pravděpodobně ano. Nebo pravděpodobně určitě ano. Což je pro nás asi dobré. Jenom ten Schumacher by mohl být problém, protože pokud obě Alfy ještě pojedou do boxu znovu, myslím si, že to pro ně bude průser. Tím by si mohli hodně zavařit a ten pohár konstruktérů, který už vypadal v podstatě mimo dosah, by pokud by Norris zajel dobře, ještě nemusel být úplně nereální, ale Norris je 17. ty vole, dobrý. Ale uvidíme, stát se ještě může úplně všechno. Tady obrovský vlak jezdců. Mám tady lepší rychlost než Stroll. A teď se není kudy přes něj dostat. Tady možná... Uf. Ještě, že jsem si to rozmyslel na poslední chvíli, tam by do mě Stroll zatočil. A bylo by po křídle. Potřebuju dopředu. Měl bych ale počkat raději na tu rovinku. Když Stroll bude mít také DRS, já zkusím přesto i s baterií to do něj pustit. I druhý Aston Martin teďka zmizel do boxu. A mají stejně jako já žluté pneumatiky, tak jenom já a Aston Martiny jsme na této strategii. A bohužel přes vlijem Strola jsem se nedokázal dostat. Co teď v té druhé? Teď tady... Možná... Je to tam. Dobrý, máme pozici. Polovina závodu před námi. Velice těsné rozdíly a... Tam to Perez brzdí. Podobně jako to brzdil na startu a vytvořil tam jakoby takovou druhou skupinku, tak teďka na těch starých sežvíkaných žlutých pneumatikách tady celé brzdí, což je špatné pro nás a což je výhodné, velice výhodné pro ty dvouzástavkové jezdce, kteří jsou dál ještě jakoby před Perezem, protože teď budou na těch červených moci rychle svištět, zatímco my tady budeme posekaní za ním, ale Perezu v pitstop by už by také neměl být příliš daleko, ale každé kolo navíc nám to může pořádně zavařit. A už vidíte, že se tam dost ostře do něj pouštějí ostatní jezdci, protože jsou si toho vědomi, co jsem říkal. A je to Pierre Gasly, který se tam snaží dostat před Pereze. Také tam je Latifi. Já se pokusím zautočit na Bottase. Dobře si to pohlídá přes tu levou stranu, já tady to zkusím poslat po pravé. Stále ho tam mám a také ho tam mít budu ještě. Tady už to nejde. Tak Gasly mu se podařilo dostat, ne, Gasly je první ty vole, tak to byl Leclerc. Tak nejenom, že se mu nepodařilo dostat před Pereze, ale ještě ztratil pozici vůči Latifimu. No a za náma se to svakává dohromady celé také. Ne, tady ještě ne, no tak to bude ale masakr. Podívejte se na ty pneumatiky, takový guláš v tom. Ale zatím úplně parádní závod, užívám si ho maximálně, pojďme. Bottas jede jako ďábel tady v Brazílii. Zkusím si pomoct baterii, trošku risknu. Vypnout, zapnout, tak mě to nesestřelí. Mám DRS, opět tady po té pravé straně, už je dva kola trvající souboj s Bottasem. Teď
už by mi to mělo ale klapnout a také, že to klaplo prestale. To je prostě bezobranář a ten... Vám kůži nedá lacinu a podívejte se na to. Drží čtvrté místo. A výrazně ale pomáháte vedoucí trojici Gasly a Lot Tsunoda. Ti měli štěstí, že se vynořili před ním. My bohužel ne. No tak pojďte do něj někdo. Oni jsou teďka na bílých pneumatikách. Aby měli v závěru závodu lepší pneumatiky. A pit stop a je to Perez, který teďka zmizel. Teď se ukáže, jestli se nám to roztrhá. Nesmíme dovolit, aby... Pozor, vepředu bitva! Leclerc útočí na Latifiho. Já se dostávám před Schumachera. Jen spolu bojujte. Okamžitě nasadili rychlejší tempo. Poté, co zmizel Perez. Ale držím se. A počkat, Leclerc a Latifi mají červené pneumatiky, tak to jsem na tom myslím nakonec velice dobře, i když to vypadalo dost pochmurně po tom pitstopu. Tak já jsem na tom teďka v konečném důsledku velice dobře. Protože jsem se vyšvihl do čela těch jednozastávkových jezdců a jestli se nepletu, tak všech pět jezdců přede mnou by mělo ještě mířit k minimálně jednomu pitstopu. 15 kol máme do cíle a pokračujeme. Rozjeto to máme skvěle. Strategicky myslím také. Norris je 16. A Leclerc znovu útočí. A znovu neúspěšně. Latifi odolává. Gasly z prvního místa v boxu. Už je to tady, druhé pit stopy. Tak teď uvidíme... Ty vole! Teď jsem málem skončil ve zdi, uvidíme. Ne, nestihnou to. Neměli tak velký náskok, i když jim Perez pomohl vydatně. Tak... Neměli takový náskok, aby... Co tady dostali někde mezi nás. A... Předpokládám, že nazujou žluté pneumatiky. Že na červenou to nebude ještě. Protože to by byl asi průser. Ano, mají žluté, takže... Třetí místo. A každou chvíli očekávám pitstop zbylých jezdců. Na dvou zástavkové strategii a ze závodu, který se nevyvíjel úplně dobře se rázem. Dostaneme do vedení. Nechci to zakřiknout, ale myslím si, že by to tak mělo být. A nejbližší jezdec za mnou je Schumacher, nad kterým mám teď výhodu. Čím blíže budeme ke konci, tím se to bude trošku obracet a bude mít pneumatiky v lepším stavu. A je tady pit stop jak Ailota, tak Leclerca. Se tam zařadí někde, doufejme, za Norrise. Aby se možná podíval třeba na body a je tam více rojezdců v boxech, všichni ti červení už nám tady zmizeli, ještě Perez má červené a těžko říct, jestli se na nich pokusí vydržet až do cíle. No a my jsme na čele, první pozice, 24 kol za námi. S Schumachera mám, dámy a pánové, ale drobné obavy, protože to vypadá, že on jako jediný z těch jezdců na bílých, co jsou za mnou, dokáže generovat takové tempo, že je na tom podobně jako já, i když mám žluté. A je už v podstatě asi v dosahu i DRS. To není dobré. Dobré je, ale že neúplně dobré strategické rozhodnutí poslalo hlouběji do pole zbylé moje rivaly. Takže Ailot 10. teď aktuálně. Latifi až 20.
a Gasly 8. Schumacher je tady nejblíže a nejvýše z bojovníku titul. Norris 12. 10 kol do cíle, stále držím vedení. Ou, ale to asi nebude na dlouho. Podívejte se na tu rychlost. To vypadalo, že je Schumacher hodně daleko ještě. Že i kdyby měl DRS, že nemá šanci zaútočit, ale přiřítil se opravdu mega rychle. Ještě ale to nebylo na nějaký útok. Zdá se, že se mi to tam teďka chystá spát všude, kde to půjde. A já nesmím příliš přetavit tyhle pneumatiky. Ať mám dostatek životnosti potom v závěrečných fázích závodu na boje s Schumacherem, ke kterým se pravděpodobně schyluje. Bota stále senzační třetí místo. Hamilton 11., což taky není zlé. Teď je hodně blízko, teď je zatraceně blízko. Já si pohlídám vnitřek. A je to moje. Zatím stále moje. S Šumimu jsme se párkrát utkali na trati a nevždy to dopadlo dobře pro mě. Relativně nedávno jsme bojovali o vedení, o vítězství. A v Singapuru to byl Schumacher, který nakonec dokázal uspět. A milovými kroky nás začal stahovat. Tady drobný smyk. V té technické pasáži mu tady ještě trošku poodjedu. Takže není dost blízko tady na té cílovce, aby útočil. Ale většinou mě nějak cvakne na tu druhou cílovku. Tady zatím s pomocí baterie to držíme. Jak vidíte, není dost blízko na nějaký útok. Tady tohle vždycky nějak skvěle projede. A většinou je dost blízko, aby potom útočil. Uvidíme, co v tomto kole. Blíží se, ale je to zatím stále moje. I když pozor, ne, kámo, tam se ani nedívej, ani to tam neskoušej. Shit! Žiju. Teď už by mu to ale mohlo vyjít. Teď je hodně blízko, já si opět tady pohlídám ten vnitřek, ty zatáčky. A ani tentokrát to tam povnějšku na těch bílých pneumatikách nedokáže. Ale schyluje se asi k pořádné přetahované. Tam tady mi nějak nedrží ty pneumatiky teďka tady v té technické fázi, kde jsem předtím naopak mi připadalo, že jsem měl trošku výhodu a že jsem měl lépe. Teďka tady to není úplně ideální. Tak bylo to neskutečně rychle tenhle závod, už máme jenom nějakých 6 kol do cíle. Ještě mám baterii na využití tady na obranu. Ani tentokrát. No pojďme. Už ho tam nestihnu zavřít, to by mohlo být klíčové. Uf. To bylo na milimetry, málo jsme byli v sobě. Já bych měl zachovat chladnou hlavu. Jsem těsně za ním, budu mít DRS, neměl bych prostě zbrkle bez hlavě útočit teďka, jenom protože jsem přišel o pozici. Náskok máme, takže za mnou volno, čisto. Gasly 8, ten se prodral trošku kupředu, Aylo 10, Norris 12, ale to pořád není nějaká velká porce bodu pro ně. Zatímco my s Schumacherem tady bojujeme o hromadu bodu. Teď uvidíme.
Kdo bude mít DRS tady? Kde je detekční zóna? Já mám DRS. Já mám DRS. Yes. Jsem zpět. Jsem zpět na první pozici. Bitva nám pokračuje, autíčko drž. Žádné poruchy odstoupení jako v Mexiku. A já jsem šel později na brzdy. To vypadalo, že... O! Schumacher útočí! Já už musím jezdit úplně defenzivně tady, protože on to posílá úplně zleva zprava. Mě tady nějak nedrží pneumatiky, teďka tady bude mít asi výhodu na těch bílých, které budou v mnohem lepším stavu. Já jsem to už asi sežvíkal trošku. Ten mi asi nedá vydechnout. Ten mi asi nedá vydechnout až do konce závodu. Nedám ti to, nedám ti to, tam si běž na pravo, tam si běž, tam ti je to prplatné. Uf. To bylo hodně natěsno, tady jsem probrzdila. Málem to skončilo špatně. Okay, some information on signs. They have some kind of mechanical problem. Science problémech a to je pro něj špatné, protože Science je celkem vysoko na šesté pozici. A to je samozřejmě dobře pro následovatele, pro Ailota, pro Gaslyho. Smyk! A málem toho Schumacher využil. Tady nejvíc je to teďka problematické. V tomhle technickém úseku, tam prostě už mi to nedrží ty pneumatiky. Schumacherovi zdá se ano, má sice tvrdší sadu, ale čerstvější. A tam má větší životnost, takže neskape tak rychle a teďka tady už bude na tom vnitřku. Zkusím později. Ty vole, tak já jsem šel později na brzdy a frér to tam poslal ještě později. I s bílýma. Teď ale nemá DRS. Tak to je souboj. To je mega souboj. A podívejte se, Schumacher se... Znova útočí. Že to úplně vyneslo. Teď tady mám výhodnější... Dělá si prdel, ty vole. Nejde, jak kdyby měl červené pneumatiky, nebo co? Budeme vidět do posledního kola, teďka to je špatné. Přemýšlím. Tady je to velký rozdíl v rychlostech, měl bych to zkusit. A projet co nejlépe tenhle úsek. Okamžitě aktivovat baterii, trošku riskuju i v zatáčce to zapínat, ale tady to ještě jakž tak drží a to by mi mohlo snad pomoci, abych to udržel i tady a teď bude klíčový ten technický úsek, kde už mi to prokluzuje hodně, jsme v posledním kole velké ceny Brazílie, která byla naprosto šílená. Schumacher tady má neskutečný výjezd. Ani nedýchám. Musel jsem si pomoct jedničkou. Abych to vůbec vytočil. Dobře si tady najet. Pojďme okamžitě baterii, to by mohlo vít. Šachovnicová vlajka je tady, myslím, celkem daleko a DRS-ko Schumacherovi pomůže a už se blíží. Je to tam. Tak to je drobná odplata za Singapur, kde mi Schumi nakonec porazil. Tady to byla neskutečná bitva. Prasáky s bílýma pneumatikama jel jako ďábel a... Ale je to výhra. A výhra o to slačí, že Alfa Romeo absolutně prokaučovala tu strategii. To
podělali a ještě, že to naordinovali oběma jezdcům, kdyby třeba jednomu, ale takhle oběma jezdcům. Norris mi bohužel moc nepomůže, tady jsme potřebovali využít toho zaváhání Alfy, kdyby on bodoval někde, já nevím, třetím, čtvrtým, pátým místem třeba, tak je hodně stáhneme. What a great effort from them today in a very difficult race. Je to naše, vítězíme v Brazílii. Na bedně tedy Schumacher a senzačně i Bottas. A beru zpět svá slova, já jsem říkal, že jako jo, sice se v kvalifikaci dostal vysoko, ale že jako v závodním tempu ten Mercedes prostě to nemůže udržet. A chvíli to tam vypadalo, že tam ztrácel nějak trošku pozice, ale nakonec dobrá jízda, dobrá strategie. No a tady to můžete jasně vidět. Podívejte se na to, Gasly a Aylot v top 14, jediní dva, kteří jeli na dvě zastávky. Kdyby oba pokračovali a jeli na jeden pitstop, tak si myslím, že tam budou někde na špici bojovat s náma, s Schumacherem. Tak toto prostě prokaučovali. Norris nakonec 12. Aston Martiny měli, myslím, jako jediní ze všech úplně stejnou strategii jako já, čili nejenom jeden pitstop, ale i použití stejných směsí a vyneslo jim to krásné 6. a 8. místo po startu z 16. a 19. místa, takže tady Aston Martin palec nahoru za super strategii, 3 Britové po sobě, Aylot, Hamilton, Norris, Aylot ale ještě na bodech, Hamilton s Norrisem, bohužel ne. Mazepin opět zaostává se svým týmovým parťákem, polepšil si oproti startu, ale nijak výrazně a nepomohla mu ani ta jednozastávková strategie. Je drsné, že 15. Verstappen v cíli, pouhých 11 vteřin ztráty na vítěze. To je neuvěřitelné. A takhle v podstatě všichni, až potom Giovinazzi, tam byla ztráta větší a Luca Giotto hodně, hodně velká. Ale všichni závod dokončili, nemáme tu žádného odstoupivšího jezdce. Alfa Romeo to podělala a my se pojďme podívat, jak to bude vypadat v celkovém pořadí. Kde si budu držet stále první místo a mám náskok 28 bodů a Schumacher se dostal na rovnou 200 bodů a přeskočil Aylota i Latifiho. Aylot ale 4 body za ním, Latifi ještě stále také v boji, nebo počkat. Ještě to nebudu kalkulovat. Ještě nám zbývají 3 závody. Myslím si, že pořád všichni ještě tu šanci mají. Gasly tedy 175. Russell a Stroll se posunuli mírně kupředu. Lungard se vyšvihl nad Giotta. A tady vidíte zbytek. No a v poháru konstruktérů stáhli jsme. A kdyby Norris zabral a bodoval, mohli jsme stáhnout výrazně. Ještě tam ale pořád žije naděje. Ferrari třetí, žádné změny v pořadí nenastaly. Ferrari, Audi, McLaren v bitvě o třetí pozici nadále celkem vyrovnané. No, tak dámy a pánové, to bychom měli k Brazílii. Já vám tedy děkuji mnohokrát za pozornost. Pokud se vám závod a video líbilo, hoďte mu prosím like. Já jsem si to z pozice jezdce hušil. Parádní závod plný soubojů, předjíždění, rozličných strategií a... Byla to paráda a konec sezóny se blíží. Tak si to společně užijeme. Děkuji vám všem za pozornost, za lajky, za komentáře a zase někdy příště na viděnou, naslyšenou.